Úspěšné zahájení cesty za novým domovem má za sebou diakonie Betlém z Klobouků u Brna. Den po svátečním 17. listopadu uspořádalo středisko 17. ročník společenského večera, jehož hlavním cílem je pomoc potřebným. Hned v úvodu večera pořadatelé odprezentovali, jak byl využit výtěžek z loňské dražby a také představili aktuální záměr. Ta letošní aukce, která je součást toho 17. společenského večera, je určena na podporu nového projektu, vybudování nového domova Betlém právě tady v Kloboukách u Brna. Neboť tam, kde činnost začala, je třeba už ten objekt nějakým způsobem obnovit a nestačí rekonstrukce. Rozhodli jsme se, že půjdeme do stavby nového domova a ten původní objekt využijeme k jiným druhům sociálních služeb. My potřebujeme na tu spoluúčast v tom projektu sesbírat 4 200 000 korun. Ty náklady jsou celkově 46,5 milionů. Většinu z toho uhradí Evropská unie z integrovaného regionálního operačního programu, ale 5% musíme najít my, takže my dnes zahajujeme sběr. Takže já nemám nějaký úplně konkrétní cíl, ale taková částka blížící se půl milionu určitě tu bych očekával minimálně. Už jsme totiž investovali do té přípravy toho projektu přes 1 milion korun a jsou to jaksi peníze z vnitřních prostředků, které bychom potřebovali pokrýt a potřebujeme je v těch sociálních službách. Budou se dražit jednak výrobky našich klientů z domova Betlém, z domova Narnie v Morkůvkách, právě i z Brumovic, z těch sociálně terapeutických dílen, kde pracují zejména ti lidé s mentálním postižením z chráněných bydlení. Vedle toho teda jsou tu i darovaná vína nebo sady vín, ty obyčejně mají velký úspěch a je o ně velký zájem při té dražbě. No a ty předměty jako výrobky našich klientů jsou velmi různé, od svícnů přes obrazy po nástěnné hodiny ozdobené keramikou. Vím, že tu je i nějaký obraz aukci darovaný sponzorem, který si přál být anonymní, takže těch výrobků a předmětů uměleckých je tu celá řada. Začátek dobročinné aukce se nesl v duchu poděkování sponzorům střediska a těm byly také předány děkovné listy. Vždycky ti, kteří rozdávají svoje srdce bezprostředně a každý den, tak si zaslouží velikou naši podporu. A potřebují od nás, abychom kousíček toho svého srdce jim nabídli a když to neumíme jít tak bezprostředně ke klientům, kteří potřebují tu lidskou něhu, lásku, péči, takové to obyčejné třeba i praní plínek, protože tady je to velmi obtížné a když někomu chcete pomoci, tak je zapotřebí, abychom my k tomu přidali aspoň kousíček svého srdce a aspoň svými penězi a prostředky jim pomohli, aby mohli fungovat. Pan ředitel nám prozradil, že vy jste pravidelným účastníkem dobročinné aukce, že jste nevynechal žádný ročník. Jak se vám líbí dnešní atmosféra a program? Víte, mně se líbí, že pořád přicházíme s něčím novým. A když se tady dobře rozhlédnete, tak my vždycky s manželkou se pečlivě díváme na to, jaké jsou tady nové výrobky. A já vám mohu říct, že se něco změnilo, že skutečně je vidět, že používají nové techniky, že je jim věnována nová péče a že se jim otvírají nové možnosti. A když se někdy podíváte na nějaká jména těch, kteří to dělají, tak vidíte, že oni dělají čím dál krásnější věc. A takový ten pokrok, který my můžeme posoudit, my, co sem chodíváme každý rok, ten stojí za to, abychom za to poděkovali nejenom těm, kteří se starají o ty potřebné, ale také těm klientům, že se snaží a bojují. Bojují ve svém životě a my jim tak maličko z dálky pomáháme. Příjemnou atmosférou společenské události se nechal zlákat také Stanislav Ivičič. Ten se slavnostního večera zúčastňuje pravidelně již 17 let. Činnost střediska nás oslavila už nejméně před těma 17 lety, protože zúčastňujeme se každoročně, byli jsme i na 0. ročníku. Prostě cítíme potřebu pomáhat tady nejen této organizace, i jiným organizacím s podobným zaměřením, protože činnost, kterou oni vykonávají, já osobně si myslím, že ze strany státu je málo podporovaná a když člověk vidí ty klienty, jak ty malé, tak ty starší, i ty nejstarší, jak jsou spokojeni, jak dobře žijí, jak se o ně stará, tak člověkovi to přináší takovou nějakou radost. Večer přítomným hostům zpříjemnila vokální skupina Máta z nedalekého Brna. Ta předvedla své vlastní interpretace písní od The Beatles či Leonarda Cohena. Pod mě, ale ze všech stran, prý poslední se lidských ran, půjde dům od domu, co nám zbývá. Snad nám děti ve spánku ochrání krem krátku a zůstaneme spolu. Aleluja, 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 aleluja. Já jsem se dozvěděla, že jste přispěli exponátem do dnešní aukce. O co se jedná? Jedná se o obrázek od výtvarnice Marie Brožové uměleckým jménem Královna Pastelek. Tak jsem od ní koupil obrázek, nechal ho zarámovat a dneska ho tady dávám do aukce, protože loni jsem tady koupil obrázek, který věnovala jiná dárkyně do aukce a přišlo mě to takový hezký, že to prostě je takový jako prostě dobrý nápad, no, tak jsem využil tu myšlenku a taky jsem přispěl takhle obrazem, tak uvidím, za kolik se vydraží. Nemám ambici, že by byl zlomen rekord spasitele světa z předvčerejška, těch 750 milionů korun nebo kolik to bylo, je opravdu moc, ale bejt to nějaká solidní částka, budu rád. Já se ještě zeptám, čím vás oslovila činnost střediska Betlém, proč podporujete právě tuto organizaci? No, to je takový složitý. Původně firma ji podporovala už leta a leta v době, kdy já jsem vlastně o tom ani nevěděl, protože jsem byl řadový zaměstnanec a když jsem se před 2 lety stal ředitelem firmy, tak jsem se o to nějak jako víc zajímal a přišlo mně, že tohle je opravdu věc, která jako je užitečná, prospěšná a v těch podmínkách, v jakých to ty lidi dělají, jim chceme pomoct dál jako firma i já jako osobně, jako fyzická osoba. Betlém je středisko Diakonie Českobratrské církve Evangelické a působí v oblasti Hustopečska. Jeho činnost začala v Kloboukách u Brna, kdy v roce 1990 postavili první domov pro tělesně postižené. Postupně jsme svoji činnost rozšiřovali, takže v roce 1992 vznikl v Morkůvkách denní a týdenní stacionář pro děti s mentálním a kombinovaným postižením a později jsme šli ještě dál na jihovýchod a 8 kilometrů od Klobouk je obec Brumovice, kde jsme postavili nejdřív v rekonstruovaném domě malé chráněné bydlení pro dospělé osoby s mentálním postižením a později z fondů Evropské unie podpořen byl projekt chráněné bydlení Mirandie, ten je pro 12 osob a k tomu máme v Brumovicích ještě sociálně terapeutické dílny, které právě těm obyvatelům těch chráněných bydlení, ale nejen jim, i jaksi podobně postiženým lidem z regionu zajišťují možnost něco realizovat, tvořit, učit se novým věcem. Vedení Betléma vyslovilo přání, aby se cílová částka aukce přiblížila k výši půl milionu korun českých. Výtěžek nakonec činil 391 tisíc korun. My středisku přejeme, aby se mu podařilo získat potřebné prostředky a mohlo tak začít další etapu pomoci potřebným v novém domově.